lavo bok. Questo affligge. Si affliggerà io. Tam šel jej kamarád, slyšíš? Tam idu. Ти волочишь.
A tam se Romy, že jde mrtvý. No, střelím jeho. No, pištol jeden. A i ten už to toho musel dělat. No, pičat tím. Kde je na to? To je gulomet. Dělo mi nele. Ten mi zavolil, že to je plazí. No, no to to teda je strašné. Ha, thank you.
Martin točí. Terra dura. Carino. Do kulometu. Je tam Marbojnový reporter, ne? Může být. No? Давай. Ау! Что ж было в этом там? Нет! А что мы смеем? А новый получается. По-русски, ну. Tebe to ten gulometu ale lepší ponad 300 metrů jasný. Je to
Marie spadnu. Užívám. A i sám. Dobře.